ten první cvik té skokanské abecedy je poskočný klus. No, dobrý, další. Tak tady vidíme všechny ty takoby nesrovnané. Budete zpevněný, narovnaný, takhle budete rozšvihávat pažema, zkuste si to na místě. Švih, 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 švih. Tady vidíme stejná ruka, stejná noha. Tam ještě důležité, aby ten pohyb těmi pažemi se zastavoval. A teď se trošku podíváme na pohyb té švihové nohy, která potom se připravuje na ten odraz. Je potřeba švihnout nohou do vodorovné pozice a bérec nechat volně spuštěný. Jo? To znamená, nešvihám si takhle jakoby pod sebe, bérec volně spuštěný a během toho pohybu si nezakopnu tu nohu dozadu, protože když si v průběhu toho poskoku tu nohu zakopnu dozadu, tak ono mi to, jednak mě to předkloní a jednak nemám odkud si dobře nasadit pro ten odraz. Jo? To znamená, musím při tom poskočném klusu tu švihovku tady udržet, abych si mohla dobře přes patu se připravit na ten další odraz. Soupažný švih na místě. Tak jak jste na místě, tak hezky zpomalu a hop a zastavit. Teď byste měli cítit, že vám to takhle jako nadzvedne trochu ty vnitřnosti a vytáhne vás to. S výskokem. Když jako ty ruce zastavíte a cítíte, že jste se zastavili a začínáte padat, tak ty ruce zase spustíte a doskočíte s připařením. Musíte a hod a do dalšího a do dalšího a přejděte do výskoku. První skupina před. Vracíme se k tomu, že jenom šviháme na tu odrazovou nohu. To není takhle jenom jako rovně, že tam jako trochu zatáčíme, tak ještě bychom mohli zkusit to, že při tomhletom cviku, když to uděláte tak, že se jako švihnete a teď jako doskočíte trošku na šejdro, pak zase se srovnáte a zase na šejdro a to, pojď prosím mě. Tady směrem k té překážce. První cvičení je, že se čtyřmi kroky lehce rozběhnete, odrazíte se, doskočíte na odrazovou nohu a vyběhnete dál. To je ta lokaška, jo? Aby to bylo do vejšky, to je jako přes překážku, zdvih těžiště nula, nahoru, do vejšky, stropu, ruce až na strop. Blíž, pomalej, pojďte blíž. A nahoru. A nahoru, pomalej, pomalej, stejně se zvolí rychlosti nahoru. Takhle jste zůstali a jenom jste tu nohu podrazovou podtáhli a zase jste na ní dopadli. Zvih těžiště bylo nula, jo? Takhle se přebíhají překážky. Ale když chceme skákat do výšky, tak musíme dosáhnout toho, že se odrazíme, letíme nahoru, nahoru a pak dopadáme. Budete co nejvejš a doskočíte s nožmo se čtvrt obratem. Krása. Je skok, nechci říct nůžkami, jo? Všude se píše nůžkami, ale všichni máme z té sokolské historie
nůžky, že nůžky mají natažené, jo, takže se tam jako přidá nataženou nohou, až se vlastně když ho, co ten člověk jako předklání, ale to nejsou ty technické věci, které chceme, aby ty děti zvládly a pak skákaly tím flopem, že při flopu jsou rovně, švihá se pokrčenou nohou, spouští se švihovka do svislího v průběhu letu, tak to průpravné cvičení navrhuji, abychom přejmenovali čertík a potom to vypadá, že se jako naběhne a hop a se běhnu. No. Tady, když jsme dělali toho čertíka, tak nikdo z vás taky si nikde nevytočil špičku, neukročil do strany. To jsou všechno věci, které se dělají, když se předčasně začne skákat flopem. Takže ta průprava těch odrazů z rozběhu přímo a tím čertíkem je, aby si ty děti založily takový dobrý návyk toho počátečního pohybu. Oni vidí skokana, že jde latkou, tak si myslej, že flopem je odraz vzad. Při té mylné představě přijdou na odraz, odrazí se vzad, letí nohama napřed, upadnou do doskočiště. Jo, a místo flopu je to pád stranou vzad do doskočiště. Takže my znova, když je přivedeme na to doskočiště, tak my máme k tomu, aby věděli, že se mají odrazit, stoupat vzhůru a pokračovat v tom pohybu. Z této strany postaví se levou nohou, udělají 4 rozběhové kroky a skočí čertíka. Pak si k tomu přidají 2 kroky náběhu, a tady máme ty 4 kroky tady, a může se skákat tím čertíkem, 1, 2, 1, 2, 3, 4. A nohy zůstat tady. Jo? Jakmile vám to dítě se odrazí a dopadne hlavičkou sem a nohama napřed, tak to je jasný příznak toho, že tu rotaci založilo obráceně. Při těch čertíkách všichni se odrážíte, že letíte krásně hlavou nahoru, tak jenom potom z toho čertíka se to změní, že se skočí a dopadne se tělem napřed. Ještě toto posílili, tak tam jenom takhle jako proběhneme kolem toho doskočiště a poběžíme na příjmení, držet budeme ramena vzadu, ukloněný jsem ke mně dovnitř a zvedám nohy před sebou.